Vynikající, děkujeme za přivítání a přeji všem krásný den. V zásadě, já myslím, že ten úvod padl úplně správně. To, jakým způsobem pracujeme, se velmi mění. A já bych strašně rád využil té příležitosti, kterou tady dneska máme, nějakých těch 15 až 20 minut, které se společně budeme mít, abych vám trošičku představil koncept takzvaných kopilotů. Protože to si myslíme, že je právě ta úplně obrovská změna v přístupu k práci. Celkově asi vás od Microsoftu, my s kolegy používáme strašně rádi, nepřekvapí věta, že se svět nikoli změnil, ale svět se kontinuálně mění. Vidíme to v rámci industries, vidíme to v rámci vlastně celé ekonomiky a to, co vlastně s ekonomikou hýbe. A zároveň, a myslím, že zrovna vám to tady ani nemusím připomínat, tak vlastně svět se velmi významným způsobem propojuje. A s tím přichází i velký rozvoj v rámci umělé inteligence. Jestliže jste nečetli úplně v libovolném plátku alespoň jeden článek o umělé inteligenci, tak nevím, co čtete, protože píše se o tom úplně všude. ChatGPT, OpenAI, Copilot a tak dále. A ten impact, ten dopad umělé inteligence na práci je naprosto, naprosto jasný. Vlastně dokáže neskutečným způsobem zvyšovat produktivitu lidí. Ať už se budeme bavit o jasně nahrazení nějaké manuální práce s automatizací dokumentů, ať už se budeme bavit o chatbotech nebo čemkoliv jiné. Já si pamatuju, že v jedné společnosti, ve které jsem dříve působil, tak jsme měli člověka, který měl na starosti to, že normálně na půl úvazek měl tabulku v Excelu a ty hodnoty, ty řádky připisoval do nějakého webového rozhraní. Já jsem vždycky přemýšlel, jestli tu danou osobu ta práce vlastně naplňovala. A ten dopad vlastně umělé inteligence já vidím právě v tom, že vlastně dokáže odbourat ty části práce, které jsou nějakým způsobem opakující se, které jsou možná trošku nudné, nebo které jsou mimo naše expertízu. A tuhle tu část předat právě té umělé inteligenci a nechat nás jako lidi, abychom byli vlastně abychom mohli dělat to, v čem jsme opravdu dobří, což je ta kreativní činnost, což je strategická činnost. A ta příležitost vlastně pracovat na té AI transformaci je přímo vlastně ve vašich rukou. Když mluvím o transformaci, tak v zásadě ta AI transformace si myslím, že je jakýmsi logickým pokračováním té transformace digitální. My jsme hodně začínali vůbec jako Microsoft s cloudizací nebo s cloudovou transformací společností. Tak, aby vlastně co říkám od AI, tak platí úplně všude. Chceme, aby v rámci společnosti, aby se lidé mohli a společnosti se mohli soustředit na to, v čem jsou opravdu dobří. Takže většina společností se nesoustředí na IT, ale potřebuje silné IT zázemí, tedy cloud. Potom jsme se začali bavit o digitalizaci, aby jsme dokázali lépe propojovat biznesy a lidi napříč celou planetu, takže digitální transformace. A teď se právě bavíme o AI transformaci jako takové. Ten přístup, který vlastně za nás v souvislosti s OpenAI, tak jsme celý ten přístup nazvali jako Copilot. A těch Copilotů, a já hned vysvětlím, proč vlastně Copilot, máme vlastně celou řadu. Jsme už před rokem představili takzvaný GitHub Copilot jako nástroj pro zvýšení produktivity developerů. Tedy vývojář už dneska může psát kód daleko rychleji a efektivněji právě pomocí umělé inteligence. Stejně tak jsme představili, a o tom se dnes budeme primárně bavit, protože to si myslím, že je vlastně nejblíž tomu světu produktivity, Copilot Microsoft 365, o tom si řekneme více. Představili jsme i Copilot pro Dynamics 365, tedy vlastně nástroj pro zmocnění obchodníků a marketérů, a také lidi, kteří mají na starosti biznesové procesy, ale také Copilot pro bezpečnost a automatizaci. Co to je tedy ten Copilot? Proč o něm mluvím? Ono, když se dřív řeklo AI, tak si lidé primárně představovali, aha, to bude něco, čemu já řeknu, prodávej za mě něco, pokud jsem obchodník, nebo udělej za mě celou marketingovou kampaň, a tak dále. Tedy přístup, předám kol a ono to vlastně udělá všechno za mě.
tak jsme si vlastně, troufnu si říct všichni, co tady dneska jsme, tvoji transformaci představovali dříve. Ale ono se ukazuje, že spíše její transformace bude probíhat právě v té formě copilot. Tedy člověk zůstává právě tím strategem, tím kreativcem, když to řeknu, který bude řídit ta flow práce, zatímco ta umělá inteligence, už se bavíme o LLM modelech, například OpenAI nebo něčem jiném, tak vlastně bude tyto úkoly pro nás plnit a pomáhat nám v nich. A jak to bude vypadat, to si teď ukážeme. A já si myslím, že nejlépe si to můžeme ukázat právě na videu, které vám Microsoft 365 Copilot představí a my si potom řekneme, co to znamená pro svět práce. Toliko tedy velmi krátké představení Copilota jako takového. Můžeme se ho tedy představit jako jakousi kombinaci právě těch velkých jazykových modelů, Large Language Models, byly LLMs, v kombinaci s aplikací Microsoft 365 a takzvaný Microsoft Graph, což jsou, řekněme, vaše data, která tomu Copilotovi dáte nějakým způsobem k dispozici, tak, abyste s nimi právě v rámci těch aplikací, které používáte každý den, jako je Word, Excel, PowerPoint, dokázali vlastně daleko efektivněji pracovat. Protože nemáme moc času, tak já bych s dovolením vytáhl jenom takové ty nejzajímavější způsoby užití, na kterých bychom si to ukázali, a potom už vypnu prezentaci a zkusím to nějakým způsobem uzavřít a hlavně dát na vaše dotazy, protože věřím, že tady u toho bude spoustu. My vlastně toho Copilota pro spolupráci, tedy pro Microsoft 365, vidíme ty případy užití primárně ve třech kategoriích. Jednak v rámci nějakým způsobem umocnění kreativity lidí, zároveň v amplifikaci produktivity a zároveň v rámci zvyšování schopností pracovníků. Já si myslím, že takový krásný scénář, tak je třeba PowerPoint. V rámci PowerPointu tak si myslím, že každý z nás, co tu teďkom je, tak dělá velké množství prezentací v rámci minimálně každého měsíce. Já třeba si troufnu tvrdit, že skoro každý den, minimálně několikrát týdně. A ačkoliv se cítím být expertem na určitá témata ve svém oboru, tak se rozhodně necítím expertem na to, jak má vypadat dobrá prezentace, respektive nejsem designer, nejsem grafický designer vůbec. A jak se to tedy vlastně, jak jsem pracoval doteď? No, buď jsem udělal prezentaci, která byla nějakým způsobem ucházející, nebo v lepším případě jsem vymyslel gro té prezentace, vymyslel jsem ten obsah a na základě toho obsahu mi potom třeba kolega grafický designer tu prezentaci připravil. Nicméně, toto se právě dneska řeší díky Copilotu, kdy já dám nějaký brief a Copilot mi na základě toho briefu může
už ten prvotní draft, včetně té grafiky, krásně připravit. Takže mi odebere tu část práce, kterou já nejsem dobrý. Ale zároveň s tím kompletem můžu potom dále interagovat, říct mu, tady máš nějaký vstup z nějaké Excel tabulky, připrav mi do prezentace ještě graf, nebo přidej více obrázků tohoto tématu a tak dále. Takže vlastně je to pořád bilaterální spolupráce mezi mnou a tou umělou inteligencí. Proto tedy znovu připomínám ten Copilot. Jinak u toho PowerPointu je, myslím, velmi zajímavé i to, jak hluboko se v rámci schopností díky Copilotu dostává. Protože jestliže jsem doteď jako běžný uživatel byl schopný, průměrný uživatel PowerPointu používá přibližně nějakých 10 až 15% funkcí, které PowerPoint nabízí. Uživatelé, kteří Copilot už mají možnost využívat, tak se dostávají ještě na 90% schopností toho nástroje. Myslím, že je super. My se vlastně najednou bavíme o demokratizaci schopností těch nástrojů. A to jsou jenom prezentace. Další důležitou disciplínou, kterou řešíme vlastně každý den, tak je datová analýza. Každá organizace dnes generuje ohromné množství dat. Ale málo kdo je velkým vlastně datovým analytikem. Je to primárně specializovaná disciplína. Zároveň opět ovládat Excel na vysoké úrovni může být občas výzvou. Takže k čemu mi bude sloužit Copilot v tom Excelu? V zásadě já mu dám k dispozici opět ty data v rámci Excelu jako takového a dokážu se ho nad těmito daty ptát na různé otázky. Jaké jsou trendy v konkrétních kategoriích? Připrav mi graf na toto a na toto. A díky tomu vlastně odbourávám to, že s tím nástrojem nutně nemusím umět. Častokrát, až jsem občas překvapený, lidé neví, jak pracovat s kontingenčními tabulkami, nebo jak nastavit správně graf. Tak to pouze pro toho Copilota, vlastně v přirozeném jazyce si píšu tu funkci, nebo ten záměr, se kterým chci pracovat, a Copilot už to udělá za mě, právě pomocí umělé inteligence. Když se bavíme o té kreativitě, tak si myslím, že stojí za to si ukázat Word. Že ve Wordu vždycky, když píšu jakýkoliv návrh, jakýkoliv sumář, tak nejhorší je začínat s tou prázdnou stránkou. A zase díky Copilotu, a možná už někteří z vás takto dneska používají Bing nebo právě ChatGPT, tak já vlastně s tou prázdnou stránkou začínat nemusím. Dám tomu nějaký kontext, co přibližně chci připravit, v jakém tónu, Copilot ten prvotní draft připraví za mě. A já potom, jako právě ten kreativec, strateg, už pouze doladím detaily. A všechno mám tak daleko rychleji hotové. Je tam toho daleko víc, ale protože nemáme moc čas, tak si dovolím to shrnout, dát vám k dispozici nějaké zdroje a potom to ještě nějakým způsobem uzavřít. Za prvé, tedy Copilot a vůbec koncept Copilotu, jakožto kategorie umělé inteligence, tak je založený na datech, které dáte k dispozici. Nicméně tak, abyste je měli k dispozici pouze v rámci vaší organizace. Tedy minimálně my v Microsoftu, samozřejmě nevím, jak ostatní hráči na trhu, ale minimálně my v Microsoftu nevyužíváme data našich zákazníků proto, abychom zlepšovali ty základní modely umělé inteligence. Data zůstávají zákazníků. Kolem toho je vlastně stejná celá architektura. Zároveň věříme, že právě umělou inteligenci integrujeme do všech nástrojů, které využíváte. Tak, aby vám pomohli dosáhnout více a tak, aby vám vlastně pomohli využívat více schopností těchto nástrojů. V zásadě se tady bavíme o tom, že jsou přímo nadizajnované, abyste se dokázali vlastně více učit a dosáhnout více a v zásadě demokratizovali tu technologii. Pokud byste si chtěli přečíst něco o tom, jak se změní práce jako taková, tak jsme na to připravili výzkum, takzvaný Work Trend Index. A díváme se na to, jak vlastně celá ta budoucnost práce pomocí revoluce v rámci AI bude vypadat. A můžete si ho přečíst na microsoft.com/worklab. No a zároveň si myslím, že ještě stojí za to říct jednu věc, která je strašně důležitá. A to, že to, co děláme, tak my máme v Microsoftu jedno pravidlo. Microsoft Ransom Trust. A věříme, že vaše data jsou vaše data. Takže tak, jak jsem říkal, ty data, která využíváte v rámci umělé inteligence, nejsou využívány pro trénování těch základních AI modelů, které pod tím sedí, a sedí pouze vaší organizaci a administrátoři organizací
mají nad tímto ten nejdůležitější přístup, vlastně nastavují sami tu ochranu těch dat, kam vůbec kopilota pustí, kam kopilota nepustí. Vím, že bylo hodně otázek, jak to, už jsem přestal sdílet, že vždy bylo hodně otázek, dobře, ale jak může stát, jak můžou organizace nějakým způsobem správně chránit umělou inteligenci. A my jako Microsoft samozřejmě vidíme v tomhle ohromnou odpovědnost. A jsme odhodlaní sdílet naše dosavadní poznatky s výzkumníky, s neziskovými organizacemi, s vývojáři a s dalšími osobami v rámci rozhodovacích pravomocí. A naším cílem je zajištění spravedlivého a bezpečného užívání AI, které bude respektovat právní předpisy a zároveň umožní další pozitivní využití této technologie. Protože ve všech oblastech, kde se díváme, vidíme ohromný potenciál. Jak v komerčním sektoru, tak ve veřejné správě, tak i v rámci neziskových organizací. Takže ten první krok, který je strašně důležitý, je nebát se zkoušet, ať už v rámci třeba ChatGPT, ať už v rámci Bing Chatu, který mají k dispozici všichni uživatelé, anebo potom v rámci těch různých kategorií, o kterých jsem mluvil. A to nezačínat s prázdnou stránkou ve Wordu, když píšete třeba další návrh na další projekt, to si myslím, že je ta zářná budoucnost, kam se posouváme. Toliko tedy jenom ode mě, já myslím, že jsem právě vyčerpal svoji alokaci 18 minut, tak si chci jenom zeptat, jestli máme nějaké otázky, na které je třeba odpovědět. Moc děkuji, Vladimíre, za krásné dodržení časového limitu. Objevila se nám tady v chatu jedna docela zajímavá otázka od paní Gitnerové, jestli Copilot bude také v češtině. To je výborná otázka. Já v tuhle chvíli nemám konkrétní časové rozmezí, kdy se Copilot v češtině objeví. Nicméně, například v rámci Bing Chatu, který užívá stejný model vlastně toho LLM, Large Language Model, tak už si česky popovídáte. Takže nechám to tedy takto vysedat vzduchoprázdna a věřím, že brzy.